Mám to zkusit, to je jak jsou Miky. Nenže, on tam chce jít, víš? Jo, jede, vole. Jeď, bude se ráda, to projede, vole. On už zase spolí, ale dívej, vole. Jeď, a přijde, přijde, jeď! Bude se padnem. Ty chobot, vole. Hej, to prasklo, he? Láno nám dejte! Jeď, jeď, jeď. Dávaj kurtu, kde máš? Ne, tady má, ne? Marky. A další. Martin, točí a točí. Co to je za klebeta? A to by to. Jeď, Subarku, jeď! A já říkám, vole, proč tě ten autobus předběhl? Jsme tam najel moc, no? Jo, jo. No, Denisek. Zapadl. A je to. Roník jede. Uj vole, to má odpich. A vysíme. Hej, ale vyprostil jsem se, vole. Já nemůžu. Co to bylo za skok, ty vole, natoč ho! On tam spadl, ty vole, natočte ho. Dívej, vole. To je banda, vole.
Dívej, aj ten, dívej! Jemda! On urve tážu, ne? Kurve kulu, vole. Tak to je mazec. Ne, musíš kubnout. Lano, vole, mě nedostanete vůbec, man. Píčo, to já. Ty, ještě kusek. Ty se zaní na hlubu, vole. Počkej, ještě raz. Řekni mu. Nestihl mu říct. Řekněte mu, kurva, ne? Je to 30 kolo. Asistenční vůz dojel. A všechno povypínané, Rony? Aba? Stejně nejede. Ale pomalu, řekni, pomalu, jdeš kupe. Denis, ty jsi jak god zase. Já vím, to by na každém zabijel. Jo. No, to je úplně krása, ty vole. Ty vole, to jsi měl vědět sám! Mošanku, zdravím tě. Bachorek. Tak to má být. Tak jdu posled dál, ať to vidím. Jsi někam zahrabal. Můžeš. Pomalu. Ty vole, to je bomba. A dozadu! Bacha, on to prý projede. To je mazec. Ano! Teď jede Denis. Tak Denis to chtěl prodat, tak on říkal, že má... No, teď to prodá, no, Denis. Tak Denisek říkal, že jede druhé kolo. Dívej se, to je nádhera. Mu to chciplo! Yeah! To chciplo, že? To ten sníh dělal, víš, ty senzory. Já jsem to viděl. Hej, já jsem to viděl. On si myslel, že tam máš hodně lidí, vole. Ten systém. Hej, to jsou ty moderní auta, že? Ty vole, co to zas máš? Placátku, silovicu mám. Na tam máš 4 litry, vole.
Než se očem předek, no. Hej, a kdyby se to rozmrdal, víš, dopředu, dozadu ti projezdil, víš, že tě odpojím? A jo? Na pohodu. No, ani ne. Jo, on to skřížil, to nemůže. Tak jdeš, jo? To už to fičí. Oni jako čeká, že mám pojedou cestou, to bude jediný. Ty, to jde naproti, jo? Jedno, jo. Taky tankem! Na pohodu. Autosalon. Dobrý. Ale jede. Hej, tak tam zůstane. Tak to je borec. A už visí. Dobře. Dobře jel, hej, dobře. Bareček fičí, jeden polem, nepolem. No to to je, jeď. Až to furt nechytáme, ne? No to ne, ale přidej, pičo, bo zůstal vstát.
víš to. To je kabranka tady, vole. Trefím se? To už to je dobré. Bude v píči. Zatáčka bude? Ty, to je vysoké, ale všiml jsi? Tak je, to není jako nízké auto. Není, tak vypadá, bo to je kombi. Tak mám tady nejstarší plečku, mám to bez ztráty kytičky, všechno jsem to projel v klidu, málem jsem zlomil auto, ale žijem. Na posledu, jak takhle byl v Rumunsku, ale tak to dopadlo dobře.